Ahoj, jenom takhle na začátek, hnedka se dostanete k videu, ale jen musím říct, že tohle video jsem nahrával už před nějakou dobou, je to přes rok, a takže proto je ta kvalita taková trošku horší. A taky bych chtěl říct, že pokud budete dělat něco, co ukazuju v tom videu, tak je to samozřejmě na vlastní nebezpečí. A taky na konci videa se dozvíte, jak to vlastně dopadlo jako po čase, jestli ta grafika pořád fungovala nebo ne. Čau, dneska bych chtěl zkusit zapíct tady tu grafickou kartu, je to NVIDIA 8600 GT, takže už je to jako fakt stará karta a jde o to, že ukazuje pruhy přes obrazovku a vlastně padá s ní i systém, takže je to v podstatě nepoužitelný. Tak jsem si říkal, že jako takovou poslední záchranu bych jí zkusil teda upíct, jak některý lidi raději na netu. Takže jsem si už tady takhle připravil, odendal jsem si z ní chladič a vlastně zadělal jsem kondenzátory alobalem. Nevím, jako jestli to k něčemu pomůže, ale viděl jsem, že to někdo dělá. Tak už si semka dáme na ty kuličky. Mám teda troubu předehřátou na 190 stupňů, takže to tam rovnou můžeme šoupnout. No a takhle ji tam nechám 8 minut, pak ji vyndám a uvidí se, no. Tak, už to je těch 8 minut, takže ji vyndám. Tak, teďka ta karta bude asi dost teplá, takže ji tady nechám prostě 10 minut schladnout a pak ji budu vyzkoušet. Tak, kartu už mám danou v počítači. Teplovodivou pastu jsem tam ještě nedal, protože tu tam dám, až když se zjistí, jestli to bude fungovat. Tak. A můžeme to vyzkoušet. Jo, tak vypadá to, že signál zní D. Teď se ještě uvidí po chvilce, protože předtím to z ní taky šlo, ale jakmile to pokračovalo někam dál. Půjdeme se na našou Windowsy. Jo, takže já bych zapíkání bral jako úspěch. Určitě to není univerzální řešení a nebude to fungovat na jakýkoliv problém, ale taky si nemyslím, že ta karta teď vydrží dlouho. Určitě vám napíšu do komentářů, až odejde, ale super. Po tomhle tom jsem dal kartu dědovi do počítače, kde nebyla vlastně nějak vytěžovaná, žádný hry na tom nehrál a v podstatě tam měl jenom prohlížeč a prostě Windowsy a videa, základní věci, a karta vydržela nějakých 7-8 měsíců, až potom na Silvestra roku 2019 přestala fungovat. A 1.1.2020 jsem ji zapíkal znova. Tady vám hodím fotku a povedlo se mi ji opravit zase znova. Ta grafická karta, nevím, jak dlouho by vydržela, ale
asi 4 měsíce potom jsme ten počítač vyměnili úplně za jiný, takže teďka vlastně se válí a už se nějak nepoužívá. Ale jo, děkuju, že jste se na video podívali. Nevím, jestli si to někdo z vás zkoušel, ale myslím si, že jako taková poslední záchrana, když už stejně byste tu kartu vyhodili, tak to může být docela dobrý. Tak zas někdy příště, ahoj.